vaši třídu hodnotil jako skupinu velmi inteligentních a kreativních lidí, často s neotřenými nápady se smyslem pro recesi. Na druhou stranu tady spatřuju jakýsi takový dluh, protože ta skupina zůstala ve velké většině pod svými možnostmi, jo, pod svou mírou v tom předmětě, který já tady učím. Čili skupina velmi příjemná, učí a zajímavá, ale pracují jenom když chtějí a jenom když je to baví. Není úplně jednoduché prostě v té třídě udržet pozornost. Asi tak. Že jste Bčko prostě. Tak když si vzpomenu na vaši úžasnou třídu, tak mám spoustu zážitků. Některé jsou velmi pěkné, například lyžařský kurz. No a na hodiny biologie, tak na některé bych nejraději zapomněla, protože ty teda moc pěkné nebyly. Takže v podstatě už asi, když chcete odmaturovat, tak už jsem asi na ně raději zapomněla, aby ta maturita dopadla dobře. Po vaší třídě je tu banda nehorázných tyhlů. Takže k mojí bývalé třídě jsou tam fakt super lidi, pak tam jsou lidi, kteří jsem fakt nesnášela, takže vlastně v průměru jsem ráda, že tam nejsem. Tak, ty 4 roky byly rozporuplný, něco bylo fakt pěkný, něco bylo fakt hrozný. Ten rok se tady ještě užiju, takže vy si užijte maturitu. Hey baby, wake up from your asleep. We have arrived onto the future and the whole world is become electronic, supersonic, supersonic, electronic. Hey baby, ride with me away. We doesn't have much time. My blue jeans is tight, so onto my love rocket climb. Inside tank of fuel is not fuel, but love. Above us, there is nothing above, but the stars above. All systems gone. Prepare for down count. 5, 4, 3, 1, off blast! Fly away in my space rocket. You no need put money in my pocket. The door is closed, I just lock it. I put my glow plug in your socket. The sun and sky is bright like fire. You and me gets higher and higher. Cut off communication wire. Only thing can stop us is flat tire. Hey love crusader, I want to be your space invader. For you I would descend the deepest moon crater. I is more stronger than Darth Vader. Obey me, I is your new dictator. For you is Venus, I am Mars. With you I is more richer than all the tsars. Make a wishes on a shooting stars. Then for you I will play on my cosmic guitars. Ladies and gentlemen, fasten your belt seats. We has commenced our descent. I trust you enjoy this flight as much as you enjoy this acting. Now back on Earth, it's time for a down splash into sea. Girl, you'll be a woman soon.
so kind. You never get tired of putting it down, and I never know when I come around what I'm gonna find. Don't let them make up your mind. Don't you look good? You'll be a woman soon. Please come take my hand, girl. You'll be a woman soon. I've been misunderstood for all of my life. Over there saying girls just cut like a knife. The boy's no good. Well, I finally found what I'm looking for, but if they give a chance, I'll end it for sure. Surely I would. Baby, how down I could. Now it's up to you, kid. You'll be a woman soon. Please come take my hand, girl. என்றாலும் எண்ணங்கள் உள்ளத்தில் உள்ளத்தில் வெள்ளத்தில் வெள்ளத்தில் நட்பு பந்து ஆடவா. I'm just a regular, everyday, normal guy. Nothing special about me, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. When I go to the clubs, I wait in line, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. I got $600 in the bank, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. And my sexual performances are average. I work in customer service for a phone company. I make $12 an hour, but that's all I need. I live in a small apartment on a quiet street. I don't go out too much, I like to watch TV. I can't afford a car, I use public transportation. I don't mind, I read till I reach my destination. Sometimes a newspaper, sometimes a book. The amount of money I save, this shit is off the hook. And I'm not very good with the women. I'm a pretty shy person and I'm average looking. Last time I had sex was in 2003, and I'm ashamed to admit, but
but it wasn't free. I'm just a regular, everyday, normal guy. I get nervous in social situations, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. I get constipated once a month, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. And I make pretty good spaghetti sauce, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. And I get scared when I go see the dentist. I'm the Pauly Shore of everyday life, easily forgettable, and I'm not very light. I have an according to Jim personality. I'm as entertaining as a fucking STD. If you wanna mess with me, I think you probably can, because I'm not confident and I'm weak for a man. I'll just roll up in a ball while you kick me in the back. Yeah, honestly, I probably won't fight back. And I don't have many friends that would back me up. My friend Steve would, but he doesn't look very tough. You want some of this, bitch? If you rarely get laid, put your hands up. If you're not well paid, put your hands up. If you got a pet cat, put your hands up. And if you got a bad back, put your hands up. I hurt my back 2 summers ago moving a fridge, and ever since then it's not the same. You know, it gets pretty sore. I'm just a regular, everyday, normal guy. My parents are really nice people, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. I'm somewhat afraid of heights, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. I like the show Grey's Anatomy, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. And I'm pretty good at making paper planes. Včera, když jsem šel ze školy, tak jsem potkal nějakýho chlapa. Divně se na mě podíval, jako nějaký feťák. A zeptal se mě, hele, ty máš plnou tašku hulení. Tak jsem, já nemám plnou tašku hulení. Bylo to nějaký divný. Ten chlap určitě byl zhulenej, protože po mně chtěl plnou tašku hulení, a tu já neměl. Ten chlap určitě byl zhulenej, protože po mně chtěl plnou tašku hulení, a tu já neměl. Ten chlap určitě byl zhulenej, protože po mně chtěl plnou tašku hulení, a tu já neměl. Vyčítavě se na mě podíval, jak by v ruce měl opravdu nějakou tašku. Ne, ale já žádnou tašku v ruce neměl. Myslel si, že jsem feťák. Tak jsem se zeptal, co tak čumíš? A on řekl, ty jsi feťák? A já na to, ne. A on, to je správný. A já to vím. A on, hele, ty máš plnou tašku hulení. Ten chlap určitě byl zhulenej, protože po mně chtěl plnou tašku hulení, a tu já neměl. Ten chlap určitě byl zhulenej, protože po mně chtěl plnou tašku hulení, a tu já neměl. Ten chlap určitě byl zhulenej, protože po mně chtěl plnou tašku hulení, a tu já neměl. Už podruhé jsem mu zopakoval, ne, já žádnou tašku plnou hulení nemám. V tom vystoupili z auta další 2 chlapci. Co já si, no, vaše třída byla vlastně první třída, kterou já jsem začala učit po návratu ze zahraničí. A já si pamatuju, že vy jste byli takový sluníčka, že vy jste vyzařovali takovou speciální energii, a já jsem si říkala, že pokud byl nějaký důvod, proč jsem se tenkrát vrátila ze zahraničí, tak to bylo proto, abych se s váma setkala. Takže to je to, co na co já si vzpomenu, když si vzpomenu na vaši třídu.